Tak máme tady Evžana. Zdravím Evžené. A Evžen se teda rozhodl, že si koupí MTX. Fakt, že jo. Ale zas má nějaký otázky. Byl na tom jezdit, spokojený, ale furt se na něco ptá, tak pojďme mu na to odpovědět. První otázka, kterou má, je to, jestli je to jenom do terénu. Sakra Evžené, já vím, že to má vysoký blatník, že to má lehce chlupatý kola, ale taky to má tempomar do 160, což asi do terénu úplně furt není, ne? Co? Takže na silnici pohoda a terén bonus. Kolik to má koní, jo? 91 koní a 85 Nm. Jsem si na tou tvojí plastovou prdel dobrý. A jestli v tom kalupu dosáhneš nohama na zemi, jo? Ale fakt nevím, ty s nohama se jezdí na stupačkách, ne na zemi. Má to jednu vychytávku, která se ti bude fakt líbit. Dokáže to pomocí T-Boxu přinášet svýho chytrýho telefonu Google mapy přímo na displej, takže nezabloudíš. A co se týká spotřeby, tam se motáme v okolo 5 litrů. Samozřejmě, když začneš tahat, asi na tu 6 se dostaneš, ale to bych se tak úplně u tebe nebál. Poslední věc, příslušenství. Toho je fakt mrak. Vyšší plexy, horní padáky, spodní padáky, kryt motoru, samozřejmě vyšší sedačka. A co je nejzajímavější asi? U nás? PowerKit. Teď něco ukážu, jo? Mrkej na věc. Víš, co to je? To je sportovní sání. To je součást PowerKitu. PowerKit je pejfuk, sportovní sání a upravená palivová mapa. Dohromady geniální kombinace výkonu a krouťáku. Víš, co to je? To. Hele. No tak to nejsou brejle, kámo, ani periskop, to je to sání. Jo? Nylon, karbon, všechno dohromady, lepší proudění vzduchu, lepší údržba. Umíš, viď? Tak a teď ti určitě napadlo, jak je to se zárukou, když to namontujeme. Ale nijak. Záruku na motor přebíráme my. Je to úplně jednoduchý. Je to stejný, jako když ti ve firmě Kurvil a Mrvil namontují vyhřevaný rukojeti a ty ti spálejí elektriku. No, pak taky jdeš do té samé firmy a jdeš někam jinam. Takže namontujeme my, záruku držíme my. Namontuješ sám nebo někdo jiný. Smolík, bez záruky. Jo. A jak je to s aktualizacemi, viď? Ale jsi fakt jeli to. Aktualizace, které jsou online, opravdu neupravujou řídící jednotku a už vůbec ne mapu v nich. Ty upravujou display a takovéhle věci, ale fakt ne řídící jednotku. Takže jak to jede s PowerKitem? No, pokud budeš jako šudlál jezdit ve 3000, tak se toho moc nezmění. Jo, nějaký nástup toho krouťáku bude lepší, ale to je to žádná paráda. A pokud to budeš používat, jak máš, tak je tam v tom středním pásku obrovský nárůst krouťáku, ale obrovský. Motá se to někde okolo 20 Nm, takže ti to vystřelí z kece. A teď, kolik nám to teda přidalo v tom maximu? Ale v maximu to přidalo nějakých 6 koníků a 10 Nm. Nicméně, řekl, nejsi žádný Pabiška, Engel, ani Michek, na to Svitko, tak ty se tam vůbec nedostaneš. No jasně, že se můžeš svíst. To je testovací motorka. Napiš, zavolej, objednej se a sve se. A vyprdni se na nějaký čísla, grafy, píkoviny kolotoče. Sve se a uvidíš, vyprdneš čápa. A teď ti vždy ukážu, jak se spáruje tvůj chytrý geniální telefon tady s tou člibrkádící displejem. Jo? Tak, otevřeš si aplikaci CF Moto Ride, klikneš na Moto Play, tady je nápis připojit, dáš vedle tabletu, připojit a čekáš. Tady to pracuje, někdy to pracuje fakt dlouho. Furt to pracuje. A teď zjistíme, že to nejde. No trvá to, tak než se to tam přenese. Hele, a je to tam. Tak, a teďka tady do toho horního řádku zadáš, kam chceš jet, kde to máš rád. Třeba napíšem Brno. Ne, to tam mám rád, ale jediný, co vidím, kliknu Brno, vybrat trasu. Ale do Brna jenom jedna trasa, start a fíha. A jedeš. Tady ti to naviguje, tady máš zarazenou rychlost, tady máš, kolik máš paliva, no, kolik máš dojezd a hotovo. Nebe, důležitá věc, pokud ten telefon tady z boku takhle si zamkneš,
tohleto, to vidíš takhle. Takže ten telefon nezamykat, nechat ho, až sám se takhle setmí, furt to tam je lehce vidět, ale není zamčený. To si ten telefon nastaví sám a pak to vidíš. Takže pokud to vypneš a zamkneš ho, vidíš prd. Když zamknej není, vidíš, co máš. Tak hotovo, balíme, dáme to dovnitř, jdeme domů, neděle, odpoledne. Jsem zvědavý, co z toho bude. O to víš, to bude řečí, že tamhle tohleto motorka z Číny. No nic, ale víme svoje.